No a pak k téhletý image rebelky pomohly v uvozovkách ještě další, jako ty excesy, třeba tenkrát si hrála s tou Mertens a nějak si tam vyhrožovala rozhodčí, že ji zabiješ nebo jo, něco. Jo, jo, tohle je hodně žavý téma, já to chápu, protože vůbec jako v tenise se nestává, že by někomu skrečovali zápas. Ale jo, to bylo... Ty si tehdy prostě plnila novinový titulky, byla úplně, se všude. Úplně, jako to bylo, já jsem říkala, co se to jako děje, jako říkám, já jsem byla, najednou byla zajímavá pro celý svět pomalu tím, že mi skrečovali zápas, jo, což jako na jednu stranu jako chápu, protože to není normální, ale taky nejsem hráčka, který se to samo nebo hráč. A co jsi teda řekla ty rozhodčí? Já jsem řekla, já jsem měla moji kamarádku Míšu Krajíčkovou, to je jakoby... Ona bývalá tenistka. Bývalá tenistka, přesně, byla v Ledišti. A tam byl problém, že tam byly overruly, to znamená, že my vlastně Empireová rozhodčí mi třikrát opravila výrok Lajnovýho. Už po třetí jenom na moji stranu. Udělá to po třetí za stavu 5-5 ve třetím, výhoda pro mě breakball, jo, vlastně Lajnovej. Byla to vlastně ta Lajna blízko u ní, bylo to hnedka jako pod ní, ta blízká Lajna a samozřejmě Lajnovej, že out. Ona okamžitě, že overall, že byl dobrý, že výměna se bude opakovat. Samozřejmě výměna asi 30 míčů přes. Já jsem přišla k Empireu, opřela jsem se o síť a koukám takhle na Míšu, která jako seděla za Empirem, vůbec jsem se nemohla podívat jako na Empire a říkám, tak to si dělá prdel, já už jí snad dám do držky. Byla hláška, říkám, jdu dozadu a najednou vidím, no jako, ale jako bylo to bráno jako vyhrožování a najednou vidím, že vlastně zezadu... A to si řekla v angličtině, jo? Ne, v češtině. V češtině. A najednou vidím, že zezadu běží Lajnová Češka. Aha, tak to byla a ta mě napráskala a řekla jí vlastně anglicky, přeložila, že jí chci po zápase ublížit. Jo. Takže jako najednou přiběhla hlavní rozhodčí, supervisorka a ta říká, hele, tady tohle je jako za čáru, konec. A takže říkám, co se jako stalo, jako, no, takže scratch. Dostala jsi nějakou pokutu? Dostala jsem. Tučnou? Jako, no, dostala jsem, já to řeknu, dostala jsem $3,000 vlastně, což se odečte z těch pricemanů, který jsem za tu dobu měla. Takže nezaplatěj mi hotel, no jasně, nezaplatěj mi hotel, vůbec nic, všechno jako body. Já jsem uhrála, už předtím jsem vyhrála zápasy, takže smazaný body, to je anulace okamžitě. Tato pokuta, která se teda strhá, ještě jsem musela doplácet, že jo.